Nacházím se ve Worgimu, dneska jedeme dřepy a uvidíme, jak to bude. Máme tam teprve 90, takže dáme to párkrát a uvidíme, jdeme na to. Dřepy, tým paleorecept.cz, 100 kilo, cvičil jenom jednou, dneska je druhý trénink nohou a hnedka kilo, jdeme na to. Jdu na 140. Uvidíme, bude to, nepůjde. Palou tým, čus. Palou recepty, co bude. Ano, jdeme na to. Pojď. Ne. Tak, jedeme 80 kilo, jdeme na to. To je konec dnešního tréninku. Dneska jsme si dali TRX, dřepy, bench press a mrtvý tah. Zakončili jsme to TRX na protažení. Tým paleorecept.cz.